Nevím, jestli Ivan čeká na, to, jak to dopadne, anebo jestli mu to opravdu tak jedno, jak se tváří, ale zatím se tváří, že mu to do značné míry jedno. Přestal jsem prostě řešit, že, musím nějak prostě naplňovat tu ženskou roli, což jsem vlastně celý život dělal. Já jsem on pro kolegy, klienty, veškerý kamarády, sousedy, víc děti. Mám pas se jménem Marvin už. Pracuji jako grafický designer a direktor, spisovatel po nocích. Pracuji jako psychiatr o Švédsku. Když na to robíš medicínu, tak to robíš viac menej celý život už. Normální doktor, normální. To je Nikol? To je Nikol. Toto je to autentické. Ty děcka chtějí blízkost a podporu prostě. To nemá s tím, jestli jsou matka nebo otec, nic společného. Maminka reaguje extrémním způsobem na tyto věci. Protože s tím nesouhlasí, tvrdí, že já nemůžu být trans. Věci, které já dělám, které souvisí s mojí tranzicí, jsou z jejího názoru totální nesmysl a ničím život sobě, dětem a ničím si manželství. My se hodíme, doplňáme se, fungujeme spolu v pohodě, je nám spolu dobré. Nemám ani velkou možnost to, s tím něco spravit v tomto momentě, takže snažím se být racionálně. Teď už mi to prosím, dejte, ať už můžu se posunout dál v životě.